Já, když dovolíte, protože podtitul toho dnešního večera je Vzpomínky nám zůstanou a v sále jsem viděl tolik z vás, kteří byste mohli vzpomínat a máte na co vzpomínat, tak když dovolíte, já zkusím několik faktografických dat, která jsem jednak tedy přímo z Jirkových úst, anebo i z poznámek v jeho pověstném malinkém sešitku dokázal za ten svůj život zachytit a zapsat. Kromě tedy dětství, které vynechám, mluvme o muzice, jsme v roce 1956 a 18-letý Jiří Hasal začíná hrát se svou kapelou a hned v tom prvním roce natáčí. Pokud někdo pamatuje ještě tento rok, tak si představte, že se natáčelo v prostorách staré nemocnice. V obsazení kapely byly jména jako Šebestík, Motička, Přibyl, Tykal, Procházka, Kvíz a Frodlová Vlasta, která zpívala. V 57. roce otevírají příležitost pro obsazení orchestru Jiřího Hasala v Palmové zahradě. Tam je obsazení, kde už se objevují jména jako Otakára na kytaru, pan inženýr Malý na basu, Hájek na bicí, Ivan Brabec, trumpeta, Šebestík na trombón, pan Zámečník, pan Hasal, Holman, opět Pepa Kvíz a konferenciérem na těch prvních koncertech byl Stanislav Schnorbert. V 60. roce se opět můžete těšit tomu, že přichází pravidelné hraní v Palmové zahradě a už v roce 62 se objevují jména, která vám možná budou víc povědomá. Na basu hraje pan Hruška, Lubuš Dolének přišel na piano. Já již pamatuju Jirku Dvořáka, který tam hrál na bicí a s Jiřím Hasalem stále chodí hrát Pepa Kvíz. Jsou tady další jména a opět s ním, s orchestrem, zpívá paní Frodlová. Když dovolíte, rok 1967, Východočeské noviny Pochodeň a jenom malinký kousiček z článku, který vyšel. Taneční orchestr ZVROH Potraviny v Hradci Králové dovršil 10 let svého trvání. S ním současně oslavuje své výročí i vedoucí orchestru Jiří Hasal. Za svou činnost absolvoval 740 nácviků, 1180 veřejných vystoupení před více jak 370 tisíci návštěvníky, 10 soutěžních a 82 brigádních vystoupení při různých příležitostech. Orchestr hraje vždy ve středu, v sobotu a v neděli ve 20 hodin v Palmové zahradě hotelu Bystrica. Zpívají Jan Kluhánek, Libuše Kalistová, Láďa Mareček a Áda Vyskočil. 28-letý Jiří Hasal třikrát v týdnu, a to mi ještě pamětníci někteří napovídali, a mezi tím byly plesy, na Medlže se hrálo 3 týdny v kuse, čili hrálo se neskutečně stále moc. Potom v 67. roce přišel velký boom zájezdů. Jirka Hasal se svým orchestrem odjel do Dijonu, do Paříže. V 68. se opakovala cesta, přišel nový technik ke kapele, pan Matějovský. V 68. tam bych také rád přeci jenom jednu ze života zmínku Jiřího Hasala řekl 7. června, to si pamatuji velmi dobře, mám dokonce kopii pozvánky a kopii vysvědčení. 7. června byl slavnostní koncert na Lidové konzervatoři, kde Jiří Hasal absolvoval. Moc rád vzpomínám na chvíle, kdy v šatně vyprávěl o těch zážitcích, o cestách do Prahy, o setkání s Karem Kaugartnerem a dalšími velikány jazzu a swingu. V 69. se vydali do NSR, byli také znovu ve Francii, byli v Obruselu, v Remeši a těch měst je opravdu celá řada. Potom jsou pověstné zájezdy do Belgie a když dovolíte, tak já teď v tom samém závěru toho vzpomínání zkusím, pokud bych zapomněl, odpusťte mi, ne všechna jména jsem možná dohledal, ne na všechna vzpomenu, některá mám poznamenaná, ale zkusím a velmi rád je připomenu, protože Jiří Hasal měl skutečně na nás každého velký vliv. Trumpetisté, kteří od těch 70. a 80. let prošli kapelou, Tonda Doležal, Jarda Vlček, na kterého vzpomínáme, zemřel nedávno, Honza Doležal, dost pravděpodobně sedí mezi vámi, Libor Konečný, Oto Němec. O těch za mnou budu teprve hovořit. Saxofonisty, tam se jich moc nestřídalo, dlouholetým partnerem Jirky Hasala byl legendární hradecký muzikant a dlouholetý pan ředitel základní školy Mirek Pacholíček. Hráli spolu. Trombonisti byli také stabilní. Po dlouhé roky hrál Václav Weiss, který zde sedí s vámi, dobrý večer Vašku, a pak Vladimír Bis. Bubeníci Jirka Janoušek, Petr Charous, Joska Orel, také tu někde sedí. Z kytaristů představte si, že se kapelou myhl Miloš Dvořáček.
Legenda mezi kytaristy hradeckými, Jiří Švehlík a jeho dlouhá dekáda. Chvilku s námi hrál i Martin Gregor, Marek Dilohlávek a mnoho let také současný ředitel Filharmonie Hradec Králové, pan Vladimír Šrámek. Basisté Míra Deršák, Olda Volkov, Honza Kolman. Krátce prošli kapelou legendární profesor Janáčkovy akademie Honza Šimíček, hradecký pedagog a ředitel školy Lubomír Havrda. Vláďa Kotek dlouho hrál, je tady určitě mezi vámi a nemohu zapomenout na Jirku Duška. A teď je teda plejáda, v které, to by bylo na samostatný večer, zpívali Karel Peňáz, Jarda Malík, Šimona Simonová, Michal Balcár, Jiřina Vimrová, Jana Šimková, Iva Poláchová, tedy Trnková, Iva Šplíchalová, tedy Zilbarová, Monika Flégrová, Alena Poláchová, dnes Mázlová, Leona Prokopcová, Zuzana Michaličková a když jsme měli my zpěvačku na mateřské dovolené, pomáhala a zaskakovala za ní Helenka Mochanová. U technických pultů a obsluhu měl Petr Pilař, je také mezi vámi, dlouholetý zvukař, měl k sobě kustoda, pomocníka Mariana Mihoka. V pozdější době potom pomáhal Standovi Stranskému Jirka Weiser a také syn našeho bubeníka Ota Hrůzek mladší. A další technici, za které nemůžeme zapomenout, dlouhé roky se o nás staral Richard Michalec a moc příjemné bylo, že i on pak později přivedl syna Richarda Michalce mladšího a po nich převzal žezlo Petr Novák. Tato plejáda men není úplně celá, ale přátelé, když si uvědomíte, že ten soupis má asi 86 men a nezdaleka jsem dohledal za ty roky všechny, je to na jeden obrovský potlesk a poděkování panu Jiřímu Hasalovi. A než se pustíme do muziky, tak já ještě na úplný závěr zmíním dvě takové oblasti, které byly pro J.H. Septet Jiřího Hasala specifické. Jirka velmi rád ke spolupráci zval moderátory. Já nemohu zapomenout na fantastické vystoupení s krásnými proslovy Milana Jelínka. Později jsme spolu dělali i výchovné koncerty. Mezi vámi sedí také dnes již legenda hradeckého moderování paní Radka Paušímová. Někde je dobrý večer, Radko. A jezdil s námi třeba na zájezdy do Německa. Pan Weinar, kluci vzpomenou, to byl taky pro nás jako opravdu zážitek. A ta druhá věc, kterou chci vzpomenout, to je samostatná kapitola a to je dlouholetá spolupráce s manželi Krtičkovými. Jaroslav a Jana Krtičkovi a mnoho a mnoho a mnoho desítek a stovek společných hodin v tanečních. I to byl orchestr Jiřího Hasala. Mne vyděsilo jenom jedno jediné, pokud dobře počítám. 1957 Jiří Hasal, 18-letý, hraje s kapelou. 1989 Jiří Pavlík, 19-letý, po 32 letech existence kapely, začne hrát s panem Hasalem. Jsem tady 35 let a jsem za to moc rád. Krásně nám to vyšlo, vidím i z fotoprezentací, takže mohu prozradit po tom mém vstupu a mnoha krásných společných letech s Jirkou, že došlo v roce 2000 k takové pro mne nečekané situaci. Přece jenom představte si, Jirka Hasal byl pro mne legendou, mne osobně zasáhl obrovsky a ovlivnil v mém životě a pamatuju si to úplně přesně. Na konci týdne si mě pozvali do základní letecké školy Habermanova, kde byl Jirka zástupce, seděl tam Ota Hrůzek, Jirka Hasal a to nebyla nabídka. To nebyla promluva. To byl závazek, ultimátum a domluva. Jak to mohli učinit, nevím, ale stalo se to, že od roku 2001 jsem převzal po Jirkovi Hasalovi žezlo v této kapele. A ten závazek, to musíte posoudit vy, jak jsme se ho zhostili společně. My jsme byli pyšní na to, že nám Jirka nechal velký podstatný kus svého notového archivu, proto jsme dnes uvedli i písničky, které v Palmové zahradě i dříve zněly, ta první Chanson d'amour, s tou jsme dlouhé roky otvírali náš program. Také za mnou vidíte projekci, já jsem to schválně nechal počítači spočítat, já mám 21 873 fotografií na téma Jiří Hasal, z toho pokud by vás zajímalo je 6313 černobílých, a 11 552 veřejně zcela nepublikovatelných. Ty tady neuvidíte dnes večer. A pokud Jirka něco byl, a teď kapela kýve hlavou, tak v mých vzpomínkách to byl veselý patron. Dobrý člověk, vždycky s ním byla dobrá nálada.
uměl se rozkřiknout. Já jsem si vypsal několik slovních spojení, která pro něho byla typická. Teď se prosím nelekněte, ale Jirka, když si potřeboval v orchestru zjednat pořádek, protože furt někdo něco hraje, šmrdlá, čuká, zapojuje, tak on neříkal nic, chvilku na nás koukal a teď se skutečně nelekněte a pak udělal nenapodobitelné. Oj! A bylo ticho. To uměl naprosto fantasticky. Když šlo do tuhého, to jste poznali krásně. S tou hlavou lesklou se vám zadíval do očí a sdělil. Vážený příteli. A už jsem věděl, že se něco bude dít. Naopak, když Jirka přišel a řekl, tak Jirko, co myslíš? Tak jsem věděl, že jdeme něco tvořit. A když z toho koukal úkol, tak začal úplně jinak. Georgi, víš, co jsem si říkal? A už jsem věděl, že budu moderovat, nebo zpívat, nebo že bude nějaká nová písnička. Také měl velkou oblivu ve slově zkrátka. To používal často, slovo zkrátka. A pak mě fascinoval tím, když jsme někam přijeli, tam, ať tam byl sebeslavnější interpret, sebedokonalejší pořadatel. Jirka každého odzbrojil. Dobrý den, Jiří Hasal, tak jak to uděláme? A bylo vyřešeno, prostě on opravdu to uměl, pamatuji, můj první kontakt s ním byl úplně v dětských letech, když pracoval na okresním kulturním středisku v Hradci Králové, tam pracovala taky moje mamka, já jsem tam za ní chodil a tam jsem já Jirku poprvé potkal, tam jsme se seznámili, jak jsem řekl, můj život ovlivnil nejenom můj a jenom vzpomínku, zkuste na něho teď myslet a pokud si vybavíte, vy, co jste osobně znali Jiřího Hasala, v těch pozdějších letech, kufřík, měl noty, proto kufřík, aby se to nepomačkalo. Bekovku nosil, fantastický čepice, jeden čas jsem se snažil napodobovat jeho sbírku čepic, zdaleka jsem ho nedostihl. V tom pozdějším věku pověstná hůlka a o tom sešitku, který nosil náprsní kapse, o tom jsem už mluvil. V tom sešitku měl různé poznámky, které nikdy neodtajnil, ale také tam měl pořadí skladeb. Tam byl ten takzvaný hrací list, chcete-li pleják. Co na něm oceňuji, je to, že v každé situaci, kdy jsem ho zažil, za mladá i v tom pozdějším věku, dával obrovský prostor mladým muzikantům, zpěvákům, zpěvačkám, interpretům. Jirka v tu chvíli necílil nutně po úplné dokonalosti, ale důvěřoval jim, věděl, jak on říkal, že si to sedne. A to je ta největší práce, kterou tady na nás mladých, i nakonec já sám se považuji za důkazem těchto slov, kterou tady nechal, protože ta generace a ty generace muzikantů, které mu prošly rukou, jsou nekonečné. Mě osobně propojil světem hudby. V roce 90 přesně mě nabídl práci a díky němu jsem měl svoji první pedagogickou práci na nově vzniklé základní škole Habermanova, dřív Elešu Maxima Gorkého. Jak už jsem řekl, předal mi svou kapelu. Dlouhé roky jsem měl příležitost od samého začátku s ním spolupracovat v Big Bandu. A dneska se vám svěřím s něčím, co jsem téměř nikdy nevyprávěl. Ve své profesní kariéře, když jsem pak utekl od školy a dělal jsem obchod s hudebními nástroji, jsem měl dvě obrovské nabídky, které mne lákaly za velkým světem obchodu do Prahy. A Jiří Hasal byl ten, kdo mě svými aktivitami, svým příkladem a nakonec i svou nabídkou spolupráce v kapele zadržel v Hradci Králové a jsem na to moc hrdý a jsem pyšný Hradečák a jsem moc rád, že jsem tady zůstal. Pro Jirku Hasala, pro všechny kolegy, kamarády, kamarádky v kapele a i pro vás, pro hradecké publikum. Za to moc díky Jirkovi Hasalovi. Nám všem, kteří tady jsme a vlastně i vám, dal Jirka Hasal jeden společný dar. Není to dárek, je to velký, obrovský dar do života. On nás svedl dohromady. On nám nabídl ta přátelství. Jsem rád, že téměř beze změny od toho roku 2001 hraje tato kapela.